Čau lidi, já jsem Dorkin a já vás vítám u dnešního videa, ve kterém si společně ukážeme top 10 nejtěžších achievementů z celého Minecraftu. Na 10. místě se umístil achievement How to get balanced diet, česky je to jak získat vyváženou stravu a znamená to vlastně to, že musíte sníst úplně všechny jídla v Minecraftu, včetně enchantovaného zlatého jablka, které je strašně těžké na získání a všechny polívky musíte také získat a jsou taky těžké na získání. V achievementu číslo 9 jde vlastně o to, že musíte zabít úplně všechny monstra. Tenhle achievement do verze 1.19 nebyl tak těžký, ale jak v verzi 1.19 přidali Wardena, tak tenhle achievement je skoro nemožný, protože Warden vás dokáže zabít, když máte netheriteový armor, protection 5 na všem, tak vás dokáže sundat na 2 rány. Takže tohle je fakt těžký achievement. Na 8. místě se umístil achievement jménem Discover All Biomes, omlouvám se za moji angličtinu když tak, a tam jde vlastně o to, že musíte projít úplně všechny biomy v Minecraftu. Musíte projít úplně všechny biomy, včetně všech stromových, všech biomů v nedru, poušti, všech sněžných biomů. Těch biomů je víc jak 60 podle mě, takže proto je tenhle achievement tak těžký. Na 7. místě se umístil achievement Great View from Up Here. Jde vlastně o to, že Shulker na vás musí dát efekt levitace a vy musíte vzletět nejméně 50 bloků a abyste splnili tento achievement. A je to, pokud nemáte elitru, tak je to skoro nemožný, pokud tam nemáte vodu, protože v tomhle achievementu můžete klidně úplně v pohodě umřít, stejně jako u ostatních. Ale my už se přesouváme na další 6. achievement. V 6. achievementu jde vlastně o to, že musíte mít na sobě všechny potion efekty. Tady tyhle úplně všechny efekty na sobě musíte mít. Tady tyhle všechny efekty na sobě musíte mít. Anglicky se tento achievement jmenuje Furious Cocktail a česky Zuřivý koktejl. Nehrajte Minecraft v češtině, prosím. Na 5. místě se umístil achievement Master Trader. To znamená, že musíte s vesničanama vytradit 1000 emeraldů. 1000 emeraldů je přibližně něco okolo 15 staků emeraldů, což je fakt hodně. Nebo možná ještě více než 15 staků. A pokud nemáte nějakou farmu na vesničany, tak je to skoro nemožný. Česky je tento achievement Mr. Tradování. Na 4. místě se umístil achievement 2 birds, 1 arrow. Jde vlastně o to, že musíte chytit fantoma do loďky. 2 fantomy do loďky a pak to prostřelit kuší s enchantem, já nevím teď jak se jmenuje, ale prostě ten enchant dělá to, že můžete prostřelit víc mobů. Tohle byl teda achievement číslo 4. Achievement číslo 3 je mi dát odběr. Ano, tenhle achievement se nezdá nějak moc těžký, ale více jak 50% lidí, co se dívá na moje videa, nemá odběr, takže asi je to pro vás těžký. No nic, zkuste ho dát. V druhém nejtěžším achievementu jde vlastně o to, že si musíte postavit obrovský portál. Musíte si postavit obrovský portál v nedru a dostat Ghasta portálem do Overworldu. Což se nemusí zdát tak těžký, ale nalákat Ghasta do portálu je fakt hodně těžký. To mi věřte. Musíte postavit třeba 10x10 bloků velký portál.
Na prvním místě je nejtěžší achievement všech achievementů. Jmenuje se How Did We Get Here. Tady ho nikdy nenajdete v normálních achievementech, ale když ho splníte, tak se vám tam ukáže. Jmenuje se How Did We Get Here, což česky znamená, jak jsme se sem dostali. A v tom achievementu jde o to, že musíte mít na sobě všechny potion efekty. Tenhle achievement už jsme tady měli. Ale nejen všechny potion efekty, musíte mít na sobě všechny efekty. Takže efekt od Shulkera, efekt od Vidra, efekt od nevím čeho, prostě strašně moc efektů je. Třeba 50 efektů je, dnes jsem trochu přehnal, tak 20 efektů musíte mít. A to je fakt těžký, věřte mi. A tímhle se už dostáváme teda ke konci videa. Doufám, že vám tohle video pomohlo, že jste se dozvěděli nejtěžší achievementy v Minecraftu. A já se na vás budu zase těšit příště, tak čau!